A někdy by byly z lega a na koberce bych tam nevlel. Nám dali piše. Kde je Dominik? Dominiku, u mě. Už nemají sílu, ne? Pojďte, už tam jde, okej. Ale nepusílej mu to. Ne. Natáče ji až poběží. Co chceš, jsi ten kus? Už je. Ne. To je tam podvod. No. Třeba jako zapožit špičku. Jedu, ale! A zase po kraji! Já už to tam tudy. Tady. Tady. Tráva. A už je tam zase babička. Taky brodí. Lukáš, ty drsky!
pojď, pojď. Pozor! Dobrej! Rostislav Havrán. Ty prďo. Ty. Johana Jirková. Tohle je asi nejhorší. Jako. Chudáci. Ještě jednou poprosíme Ondřeje Mazana. Ondro, prosím, ty dostal se tady k nám. No, pamatuju se, že jednou se bál potopit. Poběž! Moc dobrý. A to chlapík nemá bodu. Prosíme všichni, kdo nemají co dělat na závodní trati, nechý opustit. Tady je děti. Prosím vás pořád závod. Jani! Vrať se zpátky, tady jde v tomu. Ještě žitě má. Tak. Pojď hele, už je to jenom kousek. Pojď, to zvládneš. Šikulka, pojď, makej. Já vím, že to je cina, ale víš to krásně, pojď. Pojď, Zlato, už je to jenom kousek. Ty jsi skoro na konci, pojď. Pojď, dobře. Dobrý, jsi úžasná. Hlavně prostě v klidu, jo? Hlavně, jak se tím přestane. Ale závod akorát pro Silvi. Tak nějaký vojenský ukryt. Dobrý. Jste tam do letící? Jo. Dobrý. Já vím. Ale hezky, že si pomáhají ty děti. Aby si překonala sama sebe. Jo, takhle, aha, on to je tohle. Já si myslím, že to nikdo nepřeběhl. To asi nedá přejít. To je vždycky rozdělený na etapy. Tak půjdeme už tam. Je to zajímavý atrakce. Mám
Když to ty nestavuješ, že víš, že je. Adam, dupek! Ještě něco dělaj. Barbora Pejšová. Ty se s jenom paní. František Jirikr. Pozor, oheň. Matějka. Matějža. Janža. Matěj, teď to dáš, Janža.